Nazdar citroňáci, vítejte u nového videa. Poslední video jste mohli vidět, jak jsme cestovali po Libereckém kraji, takže pokud jste video ještě neviděli, tak se určitě mrkněte na předchozí video, abyste viděli, jakým směrem se tak nějak vyvíjí naše cesta při obývání České republiky, zatím než se nám otevřou hranice z České republiky dál a potom zase dál a zase dál. No a my teďka ještě než vyrazíme zase dál o pár kilometrů, tak vám ještě nejprve ukážeme, kde jsme dneska přespali. Takhle vypadal flek na dnešní noc, kde jsme byli. Byli jsme takhle mezi polema. Místo jsme si vyhlídli, když jsme včera jeli tady kolem. Tak jsme sem zkusili zajet a rovnou jsme tady zůstali. A dneska ráno nás tady akorát probudil traktor. V dřívějších hodinách. Tady pracuje na poli. Takže jsme měli takový dřívější budíček, ale to nevadí, jsme můžeme zase dříve dál. Takže dáme se pracuje na poli. Taky jsou asi ještě venčí. No a za chvilku vyrazíme zase o kus dál. No, chtěli bychom ještě doplnit dneska vodu, aspoň jeden barel, takže jsme si vyhlídli nějaké místo, kde by mělo být pítko s vodou, takže uvidíme, jak to bude vypadat na místě. Na mapách to vypadalo, že by tam mělo být, tak to vám natočíme, kdyby to tam bylo. No a vy, co nás sledujete na Instagramu, tak už o tomhle místě jste věděli o několik dřív. Protože přidáváme na Instagram fotky a příběhy, kde nocujeme, jak to vypadá na cestě. Takže se tam určitě mrkněte, pokud vás tam ještě nesledujete. No a já už to nebudu okecávat a vyrážíme na cestu zase dál. Tak jsme dorazili do Mšena a jdeme tady s barelama doplnit k pítku vodu. Jdeme vyzkoušet, jestli tam teda poteče voda. Pokud jo, tak máme aspoň štěstí a budeme si moc dopřát víc sprchy večer. To je teď tady chvilka pravdy. A voda teče. Takže večer máme koupáníčko. Takže doplníme tady asi 50 litrů a jedeme zaparkovat někam. Takže si tady sebou ještě na cestu děláme svačinu, protože nevíme, v kolik se ještě vrátíme, jestli stihneme si udělat oběd. Takže jsme tady byli koupit ještě na náměstí, jsme byli v potravinách si koupit housky. Tady mám tady ještě maže sváčů. A potom teda už rovnou budeme vyrážet na cestu. Okruh by měl být asi něco kolem 9-10 kilometrů, takže uvidíme, za jak dlouho se vrátíme. Ještě jsme zabali sváčů tady pro kejsu. Máme tady pití každý a kejsula tady má taky svoji flašku. My se vydáváme na Cinibulkovu stezku a uvidíme, kam nás to všude zavede. Měl by to mít pěkný okruh, je to asi 9 kilometrů, tak jdeme na to. A tady začíná naše cesta a budeme se držet žlutě vyznačené trasy, Roman říkal, takže budeme hledat žlutý tady znaky na stromech a snad dojdeme tam, kam chceme. No a pokud byste se vydali na tuto cestu taky, tak jsme vlastně přišli tady z té strany a tady tím směrem je městský koupaliště přímo ve Mšenu. We'll be right back.
pořád pokračujeme po žluté stezce vyznačené a ta nás teďka vede tamhle nahoru do kopce. Takže teď jdeme tamhle tím směrem. Schody tu máme nahrazeny přírodními kořeny stromů. Takže cesta je v pohodě. Co má ráda, tak ty kuřecí prsa vysušený. Káťu přepadnul hlad na sváču. Už máme zase 2 km, tak se musíme posílit. Tenhle. Ty už jsi papala, ale. No, už jsi papala. Casey, co bys si chtěla? Já se spíš podívám, co Roman dobrého namazal. Takže tu je na výběr houska s paprikou a čedarovým sýrem. A nebo houska s čedarem a šunkou. Co chceš? Čedar. A nebo karbanátek ze včera. To si dáš ty. Po cestě se dostáváme k jeskyni Obraznice, která za války sloužila k ukrývání cenných předmětů a obrazů. A tady podle jeskyně budeme pokračovat stále po žluté stezce dál. A ta jeskyně byla dovnitř široká tak 2 metry a na dílku byla tak 6 metrů, takových 12 metrů čtverečních a vysoká tak 1,5 metru, možná 1,80 metru. Taková malá cimrička. Máme za sebou prvních 2,5 kilometru. Došli jsme na rozcestí Kačina, kde se budeme dávat zase směrem Šeno a máme ještě před sebou 6,5 kilometru. A tady na rozcestí se dáváme stále po žluté cestě a Roman už šel napřed, takže já jdu doběhnout, ať nejsem v pozadí. Teď akorát procházíme skalním ludištěm. Takže bychom tu zrovna nemohli zahrát na schovku. To je teda pořádný chládek. Už máme před sebou poslední asi 2 kilometry. My se dostaneme zpátky na náměstí do Mšena a poslední zajímavostí, kterou po cestě uvidíte, tak se nazývá obříhlavá žába. Takže když se zadíváte na ty kameny, tak na levé straně by měla vidět obříhlava,
která jakoby líbá tu žábu, která se nachází na pravý straně. Tak se zkuste zadívat, jestli tam tu žábu s tou hlavou uvidíte. My to tam teda viděli. A ještě tady před náma hlava faraona, ale asi to neuvidíte hezky přes ty stromy. Tady má takovou korunu, tady má oko, nos a má takhle tady pusu. Ale není to pořádně vidět přes ty stromy. Tak my jsme konečně po asi hodině našli místo na přespání. Kolikrát to místo na přespání nenajdeme hned, tak si třeba myslíme, nebo třeba podle aplikace, takže jsme hledali teďka zase sami místo. A po více než hodině jsme už konečně našli místo, kde dneska teda přespíme. Isola už tady odpočívá. Už je unavená z túry. Takže máme dneska za sebou 10-kilometrovou túru. Doplnili jsme si teda vodu, takže si dneska můžeme dát kolik vody? Dneska si můžeme dát takových možná 5 litrů každý. 5 litrů každý. Musím se do toho vejít i s vás sama, tak uvidíme, no. Ne, můžeme si dát každý třeba 10 litrů. Jsi ty ale max, no, co si můžeme dát. Takže Kejsulo, Kejsulo už je hodně unavená. Takže Kejsula dává patičku, že to zvládla. Pěstičku. Takže ještě poslední vymoženost, co nám chybí na dodávce. Ono to trošku navýšilo cenu. Je naše samolevka, kterou dáváme zdarma k objednávkám našich triček. Tak teď si myslím, že stoupá cena tak o 100 000. Možná o 200. Nová samolepka a tady je ta starší. To jsme měli jako první. Na závěr videa bychom chtěli poděkovat Petru Kolárovi a chtěli bychom poděkovat ještě všem, kteří nám přispívali na náš Patreon. A pokud se vám tohle video líbilo, to budeme rádi za komentář, odběr, dejte si zvoneček, ať jste u příštího videa včas. A byli bychom rádi tady za takových třeba 2000 lajků pro další video. Takže se mějte a u dalšího videa. Čau. Tady to vracení se pro foťáky nejhorší. Můžete tady vidět kámen, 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 strom. Dneska není Čech, hop, hop, hop.